Dobrý den, vážení přátelé, jsem Paulus a vítám vás u dalšího videa ze Zrady Jimmyho. Jak vidíte, Jimmy stojí před gunshopem, v pozadí měsíc v úplňku, vzadu odchází policista, nějaká slečna a za rohem, vlastně ani ne za rohem, tady kousíček, je další úkol, který má něco provést gengu bomberů. Takže já myslím, že to nebudeme protahovat a podíváme se, cože to bude. Lovec Chris, pánler bomberských svíní lhalo u soudu a poslali Tonyho Scalona na 10 let za mříže. To je skurveně zbabilý, Jimmy. Ani tomu nemůžu věřit. S LRM se na spoustě věcí neschodneme, ale tohle je válka. Vím, že zatím ten hajzl stojí, musel ty svině uplatit, jinak by neriskovali. Zabij ty dva práskače mizerný. Zabij dva podplacené svědky. No tak jo, přátelé, tak kde máme tu první krysu? Tady. A druhá není, nebo jsou tam obě na jednou krysy. No nic, v každém případě tam zaběhnu. A když říkám zaběhnu, tak myslím skutečně zaběhnu, protože nemám auto. Jimmy tady prostě nemá auto, on sem přišel tak nějak pěšky, využil takový hezký, vlahý, letní, nebo teda asi letní večer v téhle krásné romantické výstavní čtvrti Empire Bay. A vzhledem k tomu, že to je kousek a jak vidíte vpravo nahoře čas neběží až tak rychle, tak si to asi můžu dovolit. A jsem zvědav, jak to bude vypadat. A to už je asi tady, že jo? Tak. Tady teďka jede policie, ona jede nahoře nade mnou, tak to mě nezajímá. Tady jde pochůzkář za rohem a já se teda postupně nějak zkusím dostat sem. Co kdybych tam hodil trošku? Tak to nebyl úplně špatný. Co já? Mně? Vždyť já jsem nic neudělal. No tak to je skvělý. Zleva nepřítel, zprava nepřítel. Naschranou. Tak, jak vypadá, přátelé, úplatná krysa? Takhle. A tamhle, jak vidíte na máhledové mapě, se policisté trošku perou z bombery, ale oni těch bomberů je víc. Takže co? Tak co? Mám bouchačku, to víte, že jo? Jsem dobrý. Dobrou noc, debile. Tak to bylo hezký, to bylo tak nějak pěkně zezadu. A ještě tam je někde jeden. Kde pak je? On je asi schovaný za tím autem. Je to tak? Já hubím, on bude někde na tý pavlači. Jo, byl na pavlači. Bába Pavlačová. No, tam je policista, ale tomu já se... Oh! Možná vyhnu. No, přátelé, asi... Policista zasažen, zasažen! Zastřelte to svíji! Je mi to neobyčejně líto, ale... Tak tohle je, přátelé, teda brutální pouliční bitva gengů. Čipujete si, kolik je. Schovej se, Jimmy. Takže Jimmy proti policistům. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Jimmy proti policistům a proti hromadě bomberů. Kde jsou ty bombeři? Odkud to na mě šel? Ten policajt je tady šikovně postavený za rohem. Dobrou noc.
Je to tady? Ne, tady to asi není. Nebo jo? Tak, tady se dostanu, tady to je zavřený, tudy ne. Tak, pojďme se teďka podívat, jak si to policajti vyřídí z bombery. Bude to vidět? Asi nebude, protože... Bombeři to policistům jako celkem natřeli, říkám to nerad, ale je to tak. Za to tady je teda strašně moc. Tak, kde jsou další? To tady, podívejte se na ně, jak je tam schovaný za bukem. No a máme před sebou poslední krysu, nebo teda druhou. A to byla tahle ta. Ovšem pozor přátelé, máme teďka zároveň před sebou i policii. Podezřelý asi 1,80 m vysoký, průměrné postavy. Tak to je ten, myslím, asi díky nenaběhne přímo do rány, naběhnul, škoda. Teda jeho škoda, mě to celkem vyhovuje. Tak. Auto přestalo houkat, to houkání je fakt štvé. A tamhle policista. Já ho nechám přejít, já budu mírumilovný Jimmy, schovej se Jimmy takhle za roh. Tak, co ten policajt tam stojí? Jo, hele, on ho tady šacuje, pojďte se podívat, to bude zajímavý. Schovej se, Jimmy, schovej se! Dobrý. Tak, tam se potkávají dva policajti, asi si utrousí pár přátelských slov, neutrousí. A já potřebuju zapadnout do ty bezpečné zóny, která je tamhle kousek. Ale... Zatím je teda pod značným policejním dohledem. No přátelé, co tomu říkáte? Já teda tomu říkám, že to byl masakr, jak se patří. A Jimmy by potřeboval ukončit tuhletu věc. A to sice tady. Tak to pojďme ukončit. Tak, 32 000 bodů, tak to je fakt hezký, ale peněz budeme mít asi málo. Zabití upálením, přátelé. Tam byl nějaký mistr Jan Hus. Tak, jak jsme na tom? Takže kolik dostaneme peněz? 2000 dolarů. To je pěkný. To je pěkný. A jak vidíte, tak tamhle zrovna před námi je ještě nějaký úkol, který souvisí s krádeží auta, ale to si přátelé necháme na nějaké další video. Takže já si myslím, že pro tohle video by... Kód zelená, vraťte se na stanici. Děkuji za skočení do řeči. Myslím si, že pro tohle video by to mohlo stačit. Pokud se vám to, přátelé, líbilo, neváhejte a dejte like. Pokud jste ještě nezadali odběr kanálu Lorda Pauluse, budu fakt moc rád, když dáte odběr. No a přátelé, bylo by to opravdu všechno, takže moc děkuju, že jste se dívali a z téhle zapadlé čtvrti plné bomberů se s vámi loučil Lord Paulus. Mějte se pěkně.